Simona Vrzelová, závodnice SSK Vítkovice, dnes zvítězila na 5000 metrech žen. Jak je spokojená po závodě, jak si běželo? Běželo se mi úžasně a bylo to hodně taktické, protože se teda poběžím 15 stovku, takže dneska jsem to běžela fakt jenom to poslední kolečko, no. Rychle. Jaká vám vyhovuje tohle počasí? Přece jenom třeba Kristýna Miky, která je taky vytrvalkyně, má ráda déšť a chladnější počasí, jak to je u vás? No já mám taky ráda chladnější počasí určitě, ale teď ještě není takové teplo, jako ještě se to dalo, nebo to není strašného, ale jako pršet by nemuselo, ale radši mám ráda, že pod mrakem, no. Minulý týden jste ve Francii ve městě Nantes běžela druhý nejlepší čas české historie. Jak jste vydýchala tento pokus? Tak mně se to běželo úplně úžasně a taky jsem to vlastně běžela jenom poslední dvě kolečka rychle. Takže pocit mám z toho fakt výborné a myslím si, že to půjde ještě dolů ten čas. Určitě. Kde se vůbec připravujete a kde je vaším trenérem? Trenér je Augustin Schulz a běhám vlastně v Ostravě. Logicky. Jak se teď budete připravovat na zítřejší 15 stovku? Tak půjdu vyklusat a asi na masáž. Na ní jsem ještě nebyla, takže moje premiéra. No a odpočívat a jíst. To je všechno. Tak gratuluji k mistrovskému titulu.